Generál Pavel není jen válečný hrdina, ale respektovaný světový diplomat. Západní svět si jej zvolil do čela vojenského výboru NATO, aby chránil naše hodnoty, demokracii a svobodu. Za hodnoty, o kterých jiní jen mluví, on nasazoval svůj život a životy mnohých i zachránil. Francouzi si jeho statečnosti vážili natolik, že mu dali nejvyšší státní vyznamenání. Zachránil totiž život 53 francouzským vojákům ve válce v bývalé Jugoslávii. V mnoha krizích nacházel společná řešení s prezidenty, králi a náčelníky štábů našich partnerů, ale i tvrdých protivníků. Zase jednou budeme mít prezidenta, kterého si váží nejen doma, ale i ve světě.